Už nikdy nebudu ve škole kreslit nahé ženy. Do kelu. Starej rezavej ksáp sakra. Čau, Barte, seš nějaký říčnej. To by se to kecá, blbečku. Víte, především vám musím říct, že jste mi sympatický. Fakticky? Bez legrace. Sám ani nevíte, jak moc. Červenáte se? Nejste náhodou Říman? Ne. Vypadáte skoro jako bůh. A proč by si Zeus nevzal úvěr? Co Zeus? Poradíme se s počítačem. Co to znamená? Jsem schválený. No tak, co tomu říkáte? To je teda ksáp. Taková opičárna. Kolik stojí ten stroj? Já vám udělám cenu. Jinýho bych nešetřil. Ten by musel vysolit dvojnásobek. Necháte si to jenom pro sebe? Přísahám. Jen mezi námi? Ano. A slibujete, že měsíční splátky budete platit včas? Čestný slovo. Tak, to je 300 pare. Slepičí farma? Ne. Skunk? Ne. Jatka? Ne. Co tam vzadu vyvádíte? Hrajeme hru, co je to za smrad? Tátovi nohy. Barte. Vyhrál si, Barte. Homre, tohle asi nebude dálnice. Neměli bychom se radši někoho zeptat, co myslíš? Bez obav, tohle je auták pro všechny terény. Mám nějak mokrý nohy? No a co, vracíme se k přírodě. Ani hnout a žádnou paniku. Až vám řeknu, každý z vás pomalu otevře dveře a vyklouzne ven, až napočítám do tří. Jedna. Hele, milí ptáčkové! Teď tady chvilku počkáte a já si zatím dojdu pro své věci. Co si teď počnu? Vždyť já jsem vrah! Vždyť já jsem vrah! Vždyť já jsem vrah! Drž hobo! Drž hobo! Drž hobo! Ne! Ne! Přesný! Nebojím se, nebojím se, nebojím se! Utíkej, troubo! Znáš cestu? Zkušenej zálesák jako já má na tohle čuch. Tyhle věci mám v krvi, je to šestý smysl. První zásada pro přežití v lese je zakryt nahotu. Dle rozkazu, pane. Fajn, utrni si kus toho kapradí a trošku bláta. Šup. A? Co to ještě kapku mechu tak kolem pasu? Nádhera. A teď můžeme jít do města. Ale tati, já mám hrozný hlad. Prostě potrava správně. Tenhle proutek všechno vyřeší. Co to děláš? Chceš se oběsit? Ne, tohle je past. Ulovíme si večeři. Pojď, chlapče. Pšš, teď se dívej. Aha, a je to. No nic, chytem druhýho. Tentokrát se schovám tamhle do křoví, udělám kravál a vyplaším ho. Až vyběhne, ty to pustíš. Jasně, tati. Nechte mě! Pusťte mě, potvory! To bolí. Pusťte! Hele, zažijte ty medvědy, já tady dělám rozhovor. No tak, natáčíme. Šup, šup, běžte se někam schovat. Tati, co ti to pro boha udělali? Pomsti mě, synku. Pomsti mou smrt.